tahle Roblox oby byla fakt šílená, sledujte až do konce. Okej, ta lidi, takže tady nakreslím ten most, přesto dobře tak, asi tahle by to mohlo jít, dobře, jo lidi, super, jdeme dál, okej, ty, já beru si první hvězdičku, dobře, teďka co mám dělat, dobře, tak tady jednoduchý lidi, já to udělám tahle, dobře, tak, okej, jdeme dál, super lidi, tahle hra je docela jako v pohodě zatím, jo, to je úplně jednoduchý, stačí to tahle udělat, nevím, co je na tom jako těžký, jo lidi, to je úplně nejlehčí hra na světě, dobře, sálně asi budeme rychlejší než tady ta holka, tak, rychle to uděláme, tak jdeme, jo, rychle, zahodíme, jo, lidi, dobře, tak, dobrý, super, nakreslíme, že jo, tahle, super, dobrý, jdeme dál, lidi, to je nejlehčí hra na světě, dobře, jdeme dál, normálně to přeskočím, že jo, to je úplně lehký, tak, tady zase, tak, lidi, tam shooter, co udělá ten shooter, já jsem to nakreslil úplně blbě, ještě ke všemu, no lidi, by mě zajímalo, co ten shooter udělá, dobře, jo, jsou tady takový koule, no to není, to není těžký, jsem chtěl říct, no, ale jako, je to lehký, lidi, jo, dobrý, dali jsme to, a co teďka, prosím vás, lidi, dobře, já to udělám tahle, ale sakra, už mám malo ingoustu tam, vidíte nahoře tady, nemůžu moc jako dělat, tak, a ještě tak, jo, super, toto by mohlo stačit, jo, jdeme, jo, dobře, okej, dobře, tady jsme se dostali, sakra, lidi, jo, v pohodě, jo, jsem se bál, dobře, tak, co teďka, já tady nemůžu, sakra, tam funguje gravitace, já nevím, jak tam mám jít, sakra, já nevím, ono to padá, že jo, lidi, tak nevím, to zkusím naplnit, tahle, jo, dobrý, stačí snad, jo, to je v pohodě, lidi, vidíte, jo, dal jsem to, jsem prostě chytrý, jdeme dál, dobře, okej, tady, co, stačí tahle, to je úplně jednoduchý, lidi, to je úplně nejvíc easy tohle, a, no, dobře, tak není, no, ale to zkusíme, že jo, lidi, co dělá tohle, aha, ty skok, dobře, tak jo, lidi, mimochodem poprvé hraju Roblox, takže jestli se vám to líbí, sakra, tak dejte like, jo, tak, smazal jsem to a udělám to znova, tak, dobře, tady to nepotřebuju, ale tady zase, jo, sakra, no, dobře, no, okej, dobře, jdeme teda na to, dobře, tady skočíme, že jo, v pohodě, tak, jdeme, skok, sakra, lidi, to nejde, sakra, to smažu, tak, to musíte tak lehce kliknout a budete mít pak víc ingoustu, takže v pohodě, vidíte, lidi, to je nejlepší strategie, dobře, jdeme teda, tak, dobře, lidi, teďka bychom měli být úplně v pohodě, no, super, lidi, jo, super, no, dobře, jdeme dál, a lidi, okej, okay, tady nějaký pás, a tady je ta gravitace zase, co, dobře, tak já tady udělám takovou krabici, no, jo, a ještě tohle tady udělám, no, delší, no, jo, lidi, super, dobře, jdeme teda dál, jo, lidi, úplně nejvíc easy, dobře, okej, okay, a co tady, prosím vás, jo, takový bludiště, tak kudy mám, jaký tady, sem, potom sem, dobře, tam se nedostanu, že jo, takže tahle, a potom normálně tahle, to je úplně easy, to je úplně easy, lidi, dobře, tak, jak to bylo, je. Jak to bylo, lidi, a tady musím se nějak dostat nahoru, dělám schody třeba, jo, jde to, dobrý, tak, okej, jdeme dál teda, jo, lidi, to se zvědavaj, co teďka, prosím vás, no, no, to už bude těžší, to zase, sakra, tam je gravitace, no, jo, to je tahle, lepší to dělat takhle, lepší, no, super, dobrý, to nespadne snad, jo, to je v pohodě, lidi, dobře, jdeme teda dál, lidi, tohle nejlehčí hra na světě, dejte like, no, dobře, jdeme dál, a lidi, ještě, super, lidi, dali jsme to, počkej, počkej, kup si moje členství, je to vedle tlačítka odběru, dobře, tak jdeme dál, ok, lidi, to je úplně nejvíc easy, to stačí tahle udělat, nevím, co na tom jako je, vidíte, úplně easy, lidi, no, super, no, vidíte, lidi, úplně easy, dobře, jdeme dál, ok, takže tady to bude jaký trošku těžší, ale tahle to je úplně easy, lidi, to nechápu, proč, lidi, to je nejlehčí hra na světě, tohleto, dobře, jdeme si pro další hvězdičku teda, a už jsme 15, tyjo, a musíme být první, a video skončí, vidíte, dobře, ok, tady jsou ty šutry, tyjo, málem mě to zabilo, co mám dělat, lidi, zkusím to tady zablokovat, no, i když trochu to pomáhá, trošičku to pomáhá, vidíte, lidi, sakra, dobře, jdeme, teďka rychle, jo, ne, sakra, lidi, dobře, znova, tak já to udělám tahle, je tak, dobrý, a to ty balvany snad zablokuje, jo, blokuje, to super, dobře, tak si tady hezky půjdeme, ok, dobře, no, jdeme dál, ok, tak, to snad skočím, dobře, ok, jo, lidi, to bych mohl skočit, dobrá, dobře, a tady to, sakra, lidi, to super, no, znova, teď to musíme udělat trošku takhle a jo, tahle, no, snad to půjde, lidi, snad to půjde, jo, dobře, tak, opatrně, teďka, tak, dobře, jo, to dám, sakra, tak blízko, lidi, tak jak to mám dát, jo, dobře. A tady jsou ty, aha, takže tady to je, takže semka a pak tam skočím, jo, až to tam, až se to tam objeví, dobře, jo, jdeme dál, okej, okay. Jo, lidi, už to tam je, super, tak, pomalu půjdu, tak, sakra, to jsem prostě neobjevilo, co jsem měl dělat, tam mám asi něco namalovat, takže tahle, tak, tak, tady a tahle a tady, super, jdeme, jo, dobře, lidi, že mě to nenapadlo dřív, no, dobrá, tak, skočíme teda, super, lidi, já jsem mám spadl, no, jasně, tak, to přeskočím aj celý, super, lidi, to je úplně k ničemu, ty mizicí platformy, to stačí namalovat tahle, jo, takže, ok, jdeme teda tady, dobře, tak, a půjdeme ještě, nevím, tady to skočím určitě, takže to udělám tahle, to by mohlo stačit, takže jo, to jsem udělal teda strmý, lidi, ok, to jsem vyskákal naštěstí, dobrý, to skočím, že jo, tady musím, sakra, ne, ne, ok, jdeme znova teda, dobře, tak,
Tak, dobře. Ty jo, to skočím, dobrý. A teďka opatrně, tak. A teďka to skočím, jo, super, dobrý. Přesně jsem to udělal, dobře. Co tady lidi? No, zase gravitace. OK, tak to zkusím. To mizí. Proč to mizí? Tady to je nějaký mazač to. OK, dobře. Lidi, Ježíš Maria, jsem se tady sekl. No, dobře, tak uděláme tahle. A já vím, jak to uděláme, lidi. Tak, tahle, tak. A tady tahle a to bylo. OK. Takže tady to musíme udělat také. No, vidíte, tahle jsem to dělal. No, dobře. A teďka se to nesmaže, že jo. Takže to je v pohodě, dobře. Tak, OK, půjdeme. Ty jo, to je strmý, dobře, půjdeme. OK, a tady bude co, lidi, no. A lidi, to je úplně easy tohle. To tady je gravitace, no. Nemůžu kreslit, co mám dělat, lidi. Tak já udělám takovou. Tak, tahle prostě udělám a jo. Jo, lidi, to je v pohodě. Tak, jdeme. No, tak nevím úplně, co to dělal. Tahle udělám ještě. Tahle. Říkal jsem, že Ježíš, no, nevím. Hele, já jsem v tom, lidi, sakra, nevím, co mám dělat, jo. Říkal jsem v pasti, no, super. Tak já si tady udělám takový kolečko a snad to tam půjde, no. Lidi, sakra, no. Jsem v pasti, budu asi muset se zabít, super. Dobře, jdeme znova teda a budu chvilku přemýšlet, dobře. Tak jsem tady teda, takže dobře. Asi půjdu ty lidi zpátky, aby mě to nezabilo ještě. Tak a půjdeme, uděláme tady tohle, tak. Jo, tahle, super. No, vidíte lidi, no, to je úplně krásný. Jdeme dál. Dobře, tak jdeme, tak skočíme ty. Co to je za blbost tohle, to nechci. Tak jdeme dál teda, super lidi, dali jsme to, tak, dobře. Okay. Tady zase nejde kreslit, sakra, takže uděláme tohle. Co je na tom lidi, ty, to je úplně easy. A proč jsem mrtvej? Dobře, jdeme dál. Okay, lidi, takže super. Lidi, já tady musím namalovat prostě nějakou věcičku, aby to zaplo to tlačítko, že jo. No, lidi, to už je docela těžký teďka. Dobře, jdeme dál. Super lidi, co mám teďka dělat, jako. Okay. To je super. Nevím, udělám prostě tohle. To je prostě nejlepší metoda tohle. I když tady musím udělat tohle. Sakra. No, prosím, prosím. Jo, jo, vyšlo to super. Sakra, zase jsem tady, no. Udělám obskok. Ne, neudělám, no jasně. Tak znova lidi, jo. A spadlo mě to na to, super. Tak jo, jdeme dál. To je úplně easy tohle to. Jako. A lidi, už jsem první, super. Takže, ale ještě to dám do 30. stage a potom video končíme, dobře? dobře. No, jdeme, sakra, jdeme dál, jo. A tady jsou dveře, sakra, tady přesto nemůžu jít. To je blbý, lidi, co mám dělat? Musím to tahle. Jo, ne, skoro lidi. Tahle, tak, tahle. A tady tak. Super, dobrý. A jdeme. Ne, teď to bylo zmáčklý. Teď to je zmáčklý, pro boha. Hej, co, sakra. Musím rychle teda, jo, takže tak. Jdeme, ne. Jak to mám udělat, lidi, teda? Halo, sakra, to nejde. No, jdeme rychle. Lidi, to se bugovalo šíleně, no, super, dali jsme to. Jdeme teda dál. Dobře, lidi, tady se na ní nemusím nic dělat, ne? Pro boha. Jdeme prostě. No, dobře, jo, okay. Takže jo, tahle prostě, no. To mizí, lidi, sakra, ne? To mizí pomalu. Potom černě to prostě mizí, no. Jdeme dál. A to je v pohodě, lidi, to dám, že jo. Tak, dobře. Lidi, takže tam je nějaký dáreček, jo, to je fakt zajímavý. Jo, co tam bude? Jdu tam hnedka, okay. Tak, to je úplně nejvíc easy zase tahle. No, prostě to je lehká hra, prostě to vyskáčete tahle, víte co? Tak, tady tohle, to se otáčí, no, okay. To bude easy, to udělám tahle, sakra, no. Okay, super, to vyskáču, že jo. Nějaký rotovací věci, to je úplně nudný, že jo. To je úplně easy, lidi, tahle hra. Jo, lidi, tahle hra je prostě úplně easy, jdeme dál. Dobře, a okay, tady co, prosím vás? Tak jsem tady, ne? Sakra, lidi, já jsem to přesto moc, lidi, já jsem až tady, já jsem měl tam. Lidi, já to smažu a spadnu tam dolů, jo, dobrý. Vezmu si hvězdičku a jdeme dál, dobře. Co tady, lidi? No, easy, tahle. Tahle prostě, no. No, dobře. Tak tahle ne, ale tahle, jo. Okay. Jdeme dál. Dobře, a jo, jsem zvědavej, co bude v tom dárečku, ty jo. Konečně tam budu. Dobře, tak jdeme ještě. Super, lidi. To mám dělat. Takže musím to nějak zmáčknout. Takže tady udělám nějaký balónek, nějakou kuličku, sáně tam půjde, no, samozřejmě, že ne. Udělám jich víc a nějaká musí na to tlačítko prostě. Prosím, ať tam je. No, dobrý, je tam. A jo, to je všechno, lidi. Dobrý, jdeme dál. To bylo docela easy. Jo, lidi, popravdě. Takže jo, okay. A teďka máme ten dáreček, ty jo. Co tam bude sválně, dobře? Tak, lidi, nějaký oživení, no, super. Dobře, jdeme ještě dál, lidi, dobře. Jsem zase na prvním levelu, že? No jasně. Takže lidi, tohle video už asi končí. Jestli se vám líbilo, tak dejte like, odběr a čau. Pomož mi v mé cestě na 100 000 odběratelů. Dej like, odběr. A hned potom klikni na tlačítko zvonečku a sleduj tohle video. Měj se, čau.